Loutkový soubor Čtyřlístek, působící při Kulturním centru Česká Třebová, připravuje pro své diváky nové představení. Od ledna probíhá v malé scéně nácvik pohádky, jejíž předlohou je text Josefa Augusty, který vznikl v 50. letech minulého století. Inspiraci sbíráme ze starých výtisků Dilia, kterou si musíme podle moderní češtiny upravit. Budoucí návštěvníci představení se tak nemusí obávat, že by hře kvůli zastaralému jazyku nerozuměli. Neznámý jim nebude ani příběh. Ten byl nazván Marcipánová chaloupka a tak je jasné, že bude mít velmi blízko k jedné z nejznámějších českých pohádek. Jako tématem Perníková chaloupka, ale upravená. Hlavní postavy tam jsou samozřejmě jak v Perníkové chaloupce dvě děti, Jitka a Jeník. Je veverka, proč je v kleci? No, to bude vaše hračka. Můžete si s ní hrát, ale nesmíte tu klec otevřít. Místo Perníku bude pro děti lákadlem Marcipán. Mimo dětí, tatínka a zlé čarodějnice vstoupí do děje další postavy. Ve druhém dějství ten datel bude pomáhat tam teda dětem a čarodějnice ho teda vlastně tam lapí. A přiváže ho tam teda ke kleci, takže děti ho budou osvobozovat. Svou roli v představení, které bude i s přestávkou trvat přibližně 40 minut, se hrají také holoubata. Nebudou však nosit poštu, ale podpoří zdravou výživu uvězněných dětí. Holoubek s holubičkou jim tam přinesou ovoce, aby nejedli pořád jenom marcipán. Konec příběhu samozřejmě nebudeme prozrazovat, ale jak se na správnou pohádku sluší a patří, vše dopadne dobře. Diváci se o tom budou moci přesvědčit 28. března v Českotřebovské malé scéně. Naplánována jsou dvě představení od 10 a 14 hodin. František Kusý o IKTV.